Před námi je zápas číslo 5. Dnes poprvé se dostaneme k pravidlům, thajským pravidlům. Bude to tedy takzvaný Thai fight. Se mnou je tady Aleš Kuric jako rozhodčí v ringu. Tak co, Aleši, myslíš, že můžeme začít? Takže můžeme. Zdravotník je zde, je to v pořádku. V tuhle chvíli mi tedy dovolte ohlásit dalšího bojovníka. V modrém rohu se představí za Dracula Gym Banská Bystrica Andrea Stott. Kým ty spíš, strážim tě jako sentinel, obrazy života si odkladám do mojich textov. Sony handicam, od věky jsou boj dobrá sná, Mr. Glass versus a vidím znamenia, šestý zmysel, Shyamalan, vyvolený a ten strach vnútri mňa ma nutí zostať tam, kde je celá moja osada a ťam za sebou, tu ťarchu ako karaván, nerob, stále nesom Jedi, skôr sa cítim ako padavan a nadávam na všetko, čo sa mi nepatí, taká je tá povaha. No mal som obdobie, jak Ríšo vyzlečený do naha. Smrdíme po víne, ako neumýta karafa. Dávam na ex vody plný pohára. Zamýšľam sa nad tým, prečo Ježiš dostal klince a tej spravodlivosti unikol Barabáš. Z východu na západ, vidím, ako do vzdušia stúpa iba para zla. A na hlavy padajú nám kvapky, stekajú cez toho para zla. Pozerám do zrkadla, vidím opustené mesto, suka pľaž. Dáš klube na parapet, pred chvíľou tam uzasovnou mala sex. Okamih zalupovaný v hodinovom kyvadle. Bez toho pekla by nebol ani ten raj, Dante Alighieri. A s tým konceptom som takmer hluchý, bratu, vadia mi tie decibely. Môj život je jak film, storytelling. Tak, borce v modrém rohu máme, poďme se podívat, kdo nastoupí do rohu červeného. Za Havrčím Ostrava, Martin Košárek. Yeah. Ride with the mob, alhamdulillah. Check in with me and do your job. Erg is the name, Pinballer did the chain. Tono for the watch, Prezi plain Jane. Yamagini chain, rest in peace to my superior. Hermes Lego feed a village in Liberia. TMZ taking pictures causing my hysteria. Mama see me on BT and start tearing up. I'ma start killing niggas, how you get that track? I attended Hall of Picnics where you risk your life. Uncle used to skim work, selling Knicks at night. I was only 8 years old, watching Nick at night. Uncle Psycho was in that bathroom bucket. Knife to his gut, hope daddy don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no advisory. He was pitching dummies, selling fees, mad ivory. Grandma had the arthritis in her hands, bad. She was popping pills like rappers in society. I'll fuck your bitch for the irony. I said, meet you at your home if your bitch keep eyeing me. Ride with the mob, hum do Allah. Check you and me. Tak, máme tady oba borce, pojďme si je představit podrobněji. Nejprve roh modrý, 16 let, 178 cm, 59 kg, bilance 7 zápasů, 4 vítězství, 3 porážky. Mistr Slovenska Muay Thai, svěřenec Vlada Moravčíka, za Dracula Gym Banská Bystrica, Andreas Tod. Roh červený, 17 let, 170 cm, 59 kg, bilance 8 zápasů, 7 vítězství, pouhá jedna porážka, umí KO i v prvním kole, takže se těšme. Svěřenec Petra Mára, za Havrčím Ostrava, Martin Košárek! Thai fight, 3x2 minuty do 18 let. Partnerem tohoto zápasu Kulturní centrum Friedland nad Ostravicí, rozhodčím v ringu Aleš Kuric. Jdeme na to. Thank you.
ukážeme rituální tanec Vajkru, který patří k zápasům thajského boxu. Ta hudba samozřejmě hraje dál, protože i to k tomu patří, ta bude hrát v průběhu celého zápase. Je to první zápas podle těchto pravidel v průběhu dnešního gala večera. Jsou to mladí kluci, oba dva mají vlastně pod 18 let, takže předpokládám, že ještě budou mít, ano, teď to trenéři už nasazují, budou mít přilby, jak povíná výstroj v této kategorii. Jinak můžete vidět i chrániče na loktech, to znamená, že už se samozřejmě pojede i s lokty, to také tady svému boxu patří, může se klinčovat, prostě uvidíme úplně jiný zápas, než jsme dosud viděli, takže se můžeme těšit. Oba dva kluci už mají poměrně dost zápasů, borec v modrém rohu má 7 zápasů, 4 vítězství, v červeném dokonce 8 zápasů a 7 vítězství, takže ta bilance je opravdu skvělá, jsem moc zvědav, co předvedou kluci. Tak ono už, jak to tady bylo na začátku, tak ono tím mladější dokáže udělat opravdu moc pěkné zápasy. Ti do toho dávají opravdu úplně všechno. Takže to bude fajn štípan asi, myslím. No a tady si troufám říct, že už kluci přece jenom nepůjdou do toho úplně zběsile. Čím víc máš zkušeností, tak tím jsi takový rozvážnější. A rozhodně, rozhodně. Není třeba nikam spěchat. Ale to uvidíme během krátké chvíle. Ano. Puška hned zpátky. A drží si oba dva krásný střed. Vidí opravdu, co dělají, jde tady vidět zkušenost zápasová. A je to úplně jiný pohyb, než jsme viděli před chvíli. Takže v případě Andrea Stott má výškovou převahu, tak uvidíme, jak to bude využívat. Ten dosah paží i nohou. Yeah. Ale to bylo pěkné. Tam ten high kick jenom proletěl. No. A Martin tam trefuje. Hezká puška. No, už tam začíná bodovat. Ale teď trefil hezký Andy. Ale jde vidět, že si kluci nic nedarují. A krásná, krásná. Ale tam ty low kicky, to je... Tam a zpátky. Přesně. Tam vnitřní low kick. Musím říct, že kluci oba dva jako moc stáli o to, aby mohli boxovat bez přilep. Ono jako boxuje se líp bez, to si budeme povídat. Má člověk lepší přehled. Ale bohužel to zkrátka není možné. Ne, tady pokud je, není 18 let, tak opravdu ta bezpečnost je na prvním místě. Tak. A myslím, že kluci se dočkají. Není kam spěchat. Aha, krásná otočka, která našla svůj cíl. Ale prochází tam hromada úderů. Tady doklínčování, jo. Měli pokus o strh, ale Andrea Stott to přetočil, že dopadl asi nahoře. A prochází tam těch hloupíků hromada. A krásná zadní. Tam ty hloupíky, tam jde jeden za druhým. Máme tady konec prvního kola. V té hubě to nebylo tolik slyšet, ale ten gong tady zazněl. Tak dámy a pánové, já do toho zase vstoupím na chvíli, my tady komentujeme přenos, takže se vždycky odmlčím do sálu, ale tady bych rád řekl, že sledujeme první zápas podle pravidel thajského boxu, můžete vidět samozřejmě, že kluci mají chrániče loktů, tady se mohou používat lokty, může se klinčovat, mohou být vlastně u sebe libovolně dlouho, pokud jsou aktivní. Je tady daleko více technik, oba dva kluci musí mít přilby, protože jim ještě nebylo 18 let, takže v této kategorii je to samozřejmě nutnost. Jinak na úplný úvod jsme viděli rituální tanec Vajkru, to také patří k zápasům thajského boxu a stejně tak ta thajská hudba, která bude hrát v průběhu celého zápasu. Teď už se nám blíží druhé kolo, couch is out a jdeme na to. Tak my jdeme do druhého kola. Myslím, že to první kolo bylo v takovém příjemném tempu. No, mně se hlavně líbí, že kluci opravdu do toho jdou rozvážně. To není nějaká zběsilá přebíječka, ale... Přesně tak, opravdu taktizují. Ale myslím, že budou zvyšovat tempo, tady už to vidíme. Tady už to vidíme. A Martin Košárek se snaží tlačit Andrease před tím. Má výškovou převahu,
No, jde vidět, že se mu snaží dostat opravdu na tělo, aby tam nemohl pouštět ty svoje dlouhé ruce a dlouhé nohy. Trefuje, hlavně těma rukama tam ty úvědy opravdu procházejí. No, ale si troufají na ty vysoké kopy, má je dost rychle, má to fakt dobře načasované. Hezky zakombinoval Andreas a je to hned zpátky. Šlo, to vyšlo krásně teďka. A Martin zase vrací. No, Martin tam ty ruce prostě umí protlačit. Andreas má ty ruce strašně nízko v krytu. A další krásná přední. Prochází to tam pořád. Tak, no, máme tady konec druhého kola a Andreas tak jenom zakroutil hlavou, vypadá to, že fyzicky trošičku odchází. Jsem zvědav na třetí kolo. My teď sledujeme roh červený, Martin Košárek, no teď už jsme se vrátili do toho modrého rohu. Andreas ruce nahoře a snaží se to nějak rozdýchat. No, nevidět, že už mu tam odchází trošku fíza. No, kroutí hlavou, ale trenér ho tam trošičku vyfackoval a jede se dál. No, je to potřeba nakopnout někdy. Ale tady bude to třetí kolo a začne ten správný tlak, si myslím. Ale Martin opravdu do toho hrává hodně a hromada těch úderů projde tam, kam to má být. Máme odklepáno posledních pár vteřin do začátku třetího kola, takže trenéři už by měli opouštět pomalinku ring. Máme sledovat teďka československý duel. Tak, jdeme do třetího kola. Andreas trošičku zatlačil teďka hnedka. Tady začal aktivní Andreas, ale Martin Košárek mu to hned vrací. Hnedka, no to je taková ta výměna, krásně to prochází. Ale jde vidět, že Andreas ještě chytil druhý dech a tlačí. Ovšem troufl bych si říct, že teďka přesnější je Martin. Opět prošla krásná čistá na hlavu. Ty kombinace, low kicky tam procházejí. Andreas se stále snaží tu nohu chytit. No, oni ty round kicky taky jako ubírají kyslí, že jo? Když ho padne párkrát na žebra, teď tady zase přesná ruka. No, rozhodně, no. A, a dost jich tam prošlo, Andreas, že jo? Andreas prostě nebrání, on nebrání. On prostě inkasuje a čeká, co vydrží. No, padají ty ruce a jde tam jeden hak za druhým. Krásná puška. Vidět, že i ty přímky, které tam Martin pouští, jsou velmi nepříjemné. Je to... No, tady to můžeme vidět, Andreas, že už plete nohama, už opravdu. Tak tady ta je pryč, tady je došla. Tady kompletní iniciativu převzal Martin a už jenom tlačí a myslím si, že Andreas už čeká jenom na ten zvon. Ten začátek kola byl takový pěkný, on do toho vstoupil docela aktivně, ale teďka už jde vidět, že není z čeho brát. Tak, závěrečný tlak. A další. Tam hlavně ta přední pracuje, ta přední opravdu trefuje. Jo, trefuje to velmi přesně a tam... Uvidíme, ale doufám si říct, že by nemělo být dočen.
Uvidíme, ale myslím si, že tady ten duel je, má svého jasného vítěze. Ale samozřejmě počkáme na rozhodčí. Tak, dámy a pánové, máme za sebou první zápas podle pravidel Muay Thai, tedy první Thai fight. A já věřím, že se vám ten zápas líbil navzdory svého mládí, kluci předvedli krásný výkon. Takže poprosím oba borce na střed. A podle rozhodnutí rozhodčích v tomto duelu vítězí 3-0 na body borec z rohu červeného Martin Košárek. Bojovník Hammer Gymu Ostrava. Tak, kluci, foto na památku. Martine, jenom velmi stručně vyspovídám první zápas podle pravidel tajského boxu dnešního večera. Jak jsi stoužil? Skvěle! Jak se ti líbila atmosféra tady? Ještě jednou? Atmosféra. Krásná, dost lidí, páni, že super, myslím. Chci poděkovat dědovi a taťkovi brachovi, se přišli podívat. Tak rodinná podpora, to je nejvíc. Já vím, že jste hodně stáli o to, abyste boxovali bez přilep. Bohužel ve vaší věkové kategorii to ještě není možné, takže těšíš se mezi dospělé? Tak jasně, v té helmě jde hodně špatně vidět, takže těším se. Jo, ten přehled tam je mnohem horší samozřejmě. Jaké máš cíle v tajském boxu? Určitě pas MTA České republiky, mistr, a tak se uvidí. Tak jsou i vyšší cíle, CMTA, ale pak je třeba IFMA. No a to, jak se bude pokračovat, tak vidíme. Postupně. Tak jo, díky moc, zlom vás.